Libie, Egypt, Středozemní moře, Náhorní Karabach, východ Ukrajiny, Rusko. Nejen odtud své snímky reportovar. Dostal za ně řadu ocenění, doma především v Czech Press photo. S kolegou a kamarádem Wolfgangem Bauerem vytvořil knihu Přes moře z uprchlíky na cestě do Evropy, která se v Německu dočkala už osmého vydání. Co s člověkem udělá zkušenost pozorovatele válečných konfliktů? A co čtvrtstoletí cest za sibirskými šamany? Fotograf, fotoreportér Stani Slav Krupař je hostem dnešní Osobnosti Plus. Díky, že jste přišel, vítejte ve studiu. Dobrý den. A od mikrofonu zdraví Lucie Vopálenská. Osobnost Plus. Jaká byla, či bude, vaše poslední aktuální cesta za focením? Jako následující? No nevím, já nevím, kde jste byl teď naposled a kam se chystáte. Tak já vlastně jsem byl na podzim na, na skok v Rusku na Sibiře asi na tři týdny, kde jsem se, mm, já jsem tam jako pod záminkou, že tam jdu fotit čamany, ale mm, to jsem dělal jenom z části a z větší části jsem se tam flákal po zamrzlých sajanských horách. A teď snad někdy během pár dní odjedu na východ Ukrajiny. A potom by jsem ještě rád v březnu stihnul s mými ruskými přáteli přejet po třetí v životě bajkal na lyžích, protože oni to dělají každých deset let. Jsme měli takový interval a teď to zkracujeme na pět, protože chlapi stárnou a umírají tak, aby jsme se ještě s některými viděli. No o těchto těch přátelích, se kterými přejiždíte Bajkal, teď tady pojedete už po třetí, jste se zmínil, že, cituji, jsou bezvýhradnými obdivovateli Vladimira Putina a všeho, co dělá, tak mě zaujalo, když jsem si tohle přečetla, jak to zvládáte? No úplně snadno, protože Aha. v té reportáži jsem pokračoval tím, že to vlastně není vůbec důležitý, protože pro mě mají lidi jiné kvality, nežli jsou jich politické názory. A já si to zakládám na tom, že se s přátelím, s lidmi, nebo stýkám s lidmi, kteří uh, vidí svět i jinak než já, a mnohdy jsou pro mě inspirativní. Ne, že by mě přesvědčili svými názory na politiku, ale umí tisíc věcí, které neumím a rád se to od nich naučím nebo je poslouchám. Hmm. To dává smysl, ale na druhou stranu zase pro mě jsou také inspirativní lidé, kteří mají úplně jiné názory než já, ale přeci jen uh, ovlivňují vás jak názory těch přátel pro Putinovských, tak vás ovlivňuje. Zdejší diskurs český nebo západoevropský. A určitě věřím tomu, že se snažíte najít nějak pravdu. Tak jako, jak se zvládáte mezi těmi různými interpretacemi pohybovat? Já mám pocit, že docela jednoduše, akorát, že jsem považovaný za podíví na oběma, oběma stranami, které mají ty názory, když mají ty názory zabetonované, tak já se nepouštím do velkých diskusí, to myslím, že tu, tuhle roli se na sebe nevz, nevzal nějakého věrozvěsta svých světových názorů, takže já prostě lidem naslouchám a když už říkají něco, že se to ve mně všechno začíná šprajcovat, tak se ozvu, ale v zásadě v Rusku nevedu nějaké debaty o tom, proč vidí světy nežli já. četví, jak bych ho viděl já, kdyby jsem se v tom Rusku narodil. Hmm. Stále se živíte především zakázkami pro německé časopisy a k tomu český reportér? Ano, je to tak. Jo. Když přijde zakázka, tak jedete v podstatě, kam vás pošlou, nebo si můžete vybírat a vybíráte, kam pojedete fotit? No, když přijde zakázka, tak jdu mně pošlou, ale mh, zároveň se o mě v těch časopisech ví, že mh, to ruskojazyčné jazyčné prostředí dobře znám a že se v něm jako ryba ve vodě a mh, tak to nějak jako definuje to, že mh, tu oblast mého působení, když byly roky, kdy jsem hodně dělal ty konflikty na Blízkém východě a ty, ty Sonecko-Šítské konflikty, tak přece jenom pro mě největším potěšením je, když můžu jít do té rusko-jazyčné oblasti, které rozumím Aha. Proč to největší potěšení a jak to vůbec vzniklo, že právě ten postsovětský prostor? vás tak přitahuje? To vzniklo tak, že jsme v, v roce 94 si hodili pingly na záda a odjeli transsibirskou magistrálu do pohoří Horský Altaj, který jsme procházeli tři měsíce. A málem jsme to umřeli hlady a neskušeností v divočině. A pak jsem to opakoval další 20 let, tohoto flákání se po Sibiři s báglem a Přitom nebylo možné se jako vlastně do krajiny, do lidí a do toho prostoru nezamilovat. Hmm. A m, c, dneska byste asi teda přežil jo, v té tundře nebo v té divočině. Určitě už jste daleko zkušenější. To, to nebyla tundra, to je takový to, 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 to je stereotyp o Sibiři. Já jezdím na Altaje do Tuvy, což je vlastně na 50. rovnoběžce. Jasně, daleko K, Klima je tam velmi, velmi kontinentální, takže jsou tam ostrá léta, tepla a ostré zimy do minus 50 stupňů, ale dneska by jsem určitě tu cestu, kterou jsem jako 22 letý sotva přežil, zvládnul, myslím, levou zadní, protože by se neudělal milion chyb, které jsem dělal, protože jsem předtím neměl zkušenost z toho, jak vypadá stezička v, v Tajze a pletl jsem si třeba zvířecí stezky s, s, s tou, nebo stezkou, tez, kterou se dá projít třeba 200-300 kilometrů. Mm – -hmm. Cituji, kdybych měl prodávat původní šestistránkové reportáže i s fotkami za 3-4 tisíce korun, jako to dnes české redakce nabízejí, nikdy bych do něčeho takového nešel. To je tak hluboko podcenou, že budu místo toho raději koukat do kamen, jezdit na kole nebo se procházet po lese. Toto jste pravil před šesti lety. Co je dnes v tomto směru jinak? Myslím, že není vůbec nic, akorát, že ty média za těch šest let přišly na to, že už fotografy vlastně vůbec nepotřebují a mnohá z nich vlastně zmizela úplně. A ty, ty média, jako, které platili třeba těch šest tisíc korun za reportáž, tak ty už ani neexistují. Aha. Čili česká reportážní nebo novinářská fotografie v důsledku toho, Upadá, nebo já chvěstný? myslím, že skoro vlastně vymizela z mého pohledu. Česká výjimka je magazín Reporter s Robertem Čásenský, který ho vede, který na tohle nepřistoupil a stále ty obrazové celky publikuje a fotografie podporuje. Ale... A ten vás zaplatí? Ten, ten mě zaplatí na české poměry solidně. Samozřejmě, nezaplatí tak, aby se ta cesta vůbec vyplatila, ale já svoje živobytí skládám jako z různých zdrojů, takže prostě jedu mm -hmm. pro DeSite nebo pro Neue Zeitung nebo pro The standard a z nich tam to se prostě zakázku, zůstanu tam díl a potom ty věci využiju tady v Čechách. Mm -hmm. Mm -hmm. Fotografii už nikdo nechce, nikdo ji nezaplatí, takže tu pobíhá spousta lidí s mobily a točí videa. Toto jste řekl v jednom rozhovoru o Náhorním Karabachu, kde jste sledoval ten mm -hmm. konflikt, Zajímá mě, jestliže si většina redakcí nemůže dovolit platit válečné fotoreportéry a řeší se to právě mobily a selfie tyčemi v bezpečných zónách, kde se vlastně nikomu nic moc nestane, není to až tak dramatické, tak proč je to vlastně špatně? No to je to špatný pro mě, jako pro fotografa. Já fakt nemám ambice jako tenhle svět změnit. Já mám ambice si v něm přežít a cítit se v dobře a svobodně a fotografie mě dává svobodu a neuvěřitelnou možnost vidět věci na vlastní oči. Špatně to asi není, ale já pro mě, pro mě to je osudový, pokud ten trend se nezvrátí a bude pokračovat. Ale já si tady strašně nechci naříkat. Ne, ne, ne. Mě no. zajímá, když se ptám, proč je to špatně, jestli je to špatně z hlediska třeba veřejného zájmu. Jo. To si myslím, že je. To Protože, si myslím, no. No, jestli tady třeba nějak trpí pravda. No, to... vy, vy jste ten konflikt na východě Ukrajiny, který sleduji s napětím od, od jeho počátku. My máme informace tajných služeb, nějaký statementy ruský strany, který říkají, že nic se tam neděje, potom nám prostě americké tajné služby říkají, že se tam schyluje ke konfliktu, ale já jsem nečetl relevantní zprávu reportéra, který by mě to potvrdil. A ač, hmm. ač se cítím zakotvený v západní společnosti a ve jejich demokratických strukturách, tak přece pro boha nemůžu věřit tomu, co mě nakuká tajná služba jakýhokoliv hmm. státu. Hmm. A hlavně je to za rohem, mělo by nás to zajímat. Ale jak si teda vysvětlit, že tam nikdo nejede, že tam prostě, nebo takhle, oni tam třeba byly nějaké snahy, ale... To, že máme nedostatek přímých svědectví z toho konfliktu na východě Ukrajiny. Kdo vlastně za to může? Ale to není otázka na mě, to je otázka vím, ne, na český, na če na český na, šéf na šéf redaktory. No, Takže za to můžou ty redakce, že? Asi no, vedení Podle těch mě jednoznačně, dům. majitele mediálních domů a ty redakce, protože co já vím, a já jsem na východě Ukrajiny byl nesčetněkrát od toho 14. roku, kdy konflikt vypukl, tak tam nebyl jediný. Českými redakcemi vyslaný fotograf na tom území těch separatistických republik nebo v místě toho konfliktu, kterýho by prostě tam ta redakce poslala. Tam byli blázni jako já, nebo kluci ze Slovenska, nebo Honza Šibík, kteří tam měli vlastně na vlastní triko, ale v dobách a ty stále trvají, kdy ta letenka stála kolem 5000 tisíc korun zpáteční do Kyjeva, žádné české redakce nestálo za to, aby ta vyslala prostě vlastního fotografa na území separatistických republik. No a v čem teda jsou ti němečtí šéf-redaktoři jiní, že, že jim na tom záleží? Nebo je to jednoznačně věc ekonomiky a financí. Asi nejenom, že? Já to? myslím, že asi nejenom. Asi, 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 asi jsou společensky zodpovědnější, anebo mají pocit, že německý čtenář, německého čtenáře zajímá něco jiného než litiskové zprávy našich spravodajských služeb. Ohledně východu Ukrajiny mě zaujalo, že se vám podařilo být na obou stranách konfliktu, i mezi doněckými separatisty, i mezi ukrajinskými bojovníky. Jak se vám? to povedlo? Dvě nezávislé cesty nebo ta hranice je pro fotoreportéra prostupná? Dneska tam hranice bohužel prostupná není. Mně se to povedlo v začátku toho konfliktu když tam vládnul velký chaos a já, já jsem mohl víceméně jako tu hranici prostupovat svobodně. Dneska už to vůbec možné není. Mnohdy ten důvod je formální důvod, jsou koronavirová opatření, boj s věrem, ale výsledek je jasný, že vlastně na území těch separatistických republik se legálně dostat nedá, dá se tam dostat přes Rusko, ale v momentě, kdy to o vás ukrajinské autority zjistí, tak prostě máte zaracha na Ukrajinu, což by byla pro mě pohroma. Takže já jsem tam referoval v tom 14. 15. roce z obou stranou. Mě zaujal váš rozhovor s tuším 19. letou Doněckou ostřelovačkou, která zmínila, že časem bude Rusko tady všude, nejen tedy v Doněcké oblasti, ale i v celé Evropě. Tohle myšlení tam mělo víc Moskvou podporovaných bojovníků? No, to bez zesporu ano, ale to není jenom na těch separatistických republikách. Tyhle ty ultranacionalistický hnutí jsou v Rusku velmi často přítomní a velmi často jsou navázaný až na nějakou takovou jako před křesťanskou mystiku, obskurní, mm -hmm. obskurní, takový novopohanství a to já jsem potkával nejenom na východě Ukrajiny v tom konfliktu z té ruské strany, ale na Sibiři a po Rusku jsem blouznivců tohohle typu potkával furt. Ale co je legrační, tak já po tomhle po té reportáži, kterou, kterou jsem dělal na donbase o té holce 19 leté z Dajperce, která tam bojovala vlastně na té ruské straně nebo pro ruské mm. straně, tak jsem se vrátil do Kijeva na Majdán a mm, tam měl stánek nějací ukrajinští novopohan, novopohané, kteří vykřikovali, že Ukrajina by měla být od Černého moře k Baltu. Mm, mm, <laughs> přijde vám to tedy eh, jakoby zrcadlově téměř totožné. Mnohdy nebo? ano. Mnohdy. Mnohdy mm. ano. A takže, nej, jak si nezdá se vám, že by jedna strana měla víc pravdu než druhá, anebo spíš, jak to říct, je to opravdu 50-50? No, tak to bych vůbec neřekl. Jakože ty blouznivci na obou stranách existují. To. Těch já jsem viděl fůru. To, že ten konflikt by se bez toho, aby se stala ta revoluce na Majdanu, nevyhrotil. To je také bezesporu A také bez zesporu, že Rusko přikládal do kotle a posílalo zbraně a své vojáky na Ukrajinu. O tom také není sporu. Ale já, když se do tohohle zamotám, tak to dopadne tak, že mě budou nenávidět na Ukrajině i v Rusku. Ne, ale mě zajímá, jestli třeba máte dojem na základě těch vašich zkušeností s motivacemi obou stran, že Moskva může na Ukrajinu vojensky zautočit a v podstatě na nic se neohlížet. Jako... Jestli se ptáte na můj subjektivní no, názor to a ne. No, já vím, na, že není si politolog, na nic tak, si myslím, že ne. tak si myslím, že ne. Protože já si myslím, že Vladimir Putin, tak jak ho pozoruju léta, není mm, není úplný blázen. Je to dobrý taktika, skvělý strateg. A kdyby to v tuhle chvíli udělal, tak mě to vůbec nedává smysl, protože teď se hraje o Nord Stream. To slovo by mělo v tom současném ukrajinsko ruském konfliktu zaznívat neustále. Ten plynovod, který se táhne do Německa přes sankce, které vyhlašujeme, že prostě Rusů neprodáme, polská jabka, tak od nich prostě nakupujeme plyn a jsme na nich, na, na tom plynu absolutně závislí. No a oni se na těch a... zakázkách svým způsobem. Já nevím, já, já ne? mám zkušenost s Rusy, je taková, že rusové se umí. Sakramenský uskromnit. A zku, zkušenost se západní Evropou je taková, že nám to moc nejde. Hmm. A hmm, přece kdyby teď Putin napadl na Ukrajinu, tak ten projekt nestále neschváleného Nord Streamu půjde úplně do prčec. Zatímco pro něho je mnohem, z mého pohledu, jestli se zeptáte na můj názor, hmm. tak je lepší dát šach a počkat, až se Nord Stream zprovozní a za pár let tím, že odstraví Ukrajinu od toho transportu plynu, může dát jednoduše mat a proč by teď dával šach mat, když teď může dát šach mat až za pár let. Ale to jsou moje názory. Jenom. To jsou názory fotoreportéra Stanislava Krupaře, který je dnes hostem Osobnosti Plus. Co pro vás zatím ve vaší dráze fotoreportéra bylo asi nejtěžší fotit a zároveň, myslím, psychicky unést, jo, duševně. Jak jsem fotil ty konflikty, tak, tak to je každý jeden. Prostě ať to byla cesta do Líbie nebo cesta se uprchlíky přes ten pokus o cestu přes mm. Středozemní moře. Ale já se paradoxně nemůžu zbavit zážitku z léta 2019, kdy jsem sekundoval mému kolegovi Karstenu Štormerovi. Dělali jsme dvě reportáže z Ruska. On je natáčel, já jsem je fotil, on to potom ještě napsal a vyšlo to potom jako dva půlhodinový dokumenty v německé televizi Arte. No a jeden z těch dokumentů, který jsme dělali, byl od Stalingradu, a od Leningradu z těch míst bitevních polí za Volgogradem a pod Petrohradem. Z těch bitevních polí druhé světové války a my jsme tam prostě byli s dobrovolníky, s ruskými dobrovolníky, kteří tam jezdí kopat na ta bojiště a nacházet vojáky nebo jejich pozůstatky, snažit se identifikovat a vrátit jim jméno a vrátit je potom rodinám. A já jsem viděl u toho Volgogradu koncem srpna jak se tam pohřbívalo asi 1200-1300 nalezených těl a to, jak se s těmi těly zacházelo, a jak vlastně ta válka, je, druhá světová válka je do dneška přítomná a hmm. prostě kosterní pozůstatky 1200 chlapů a holek, kteří tam zahynuli. Já jsem se z toho dlouho nemohl zpamatovat paradoxně, když jsou to vlastně smrti, které jsou staré 80 let. Hmm. No a když půjdeme k těm smrtím, které jsou aktuální, tak dočetla jsem se, že je pro vás velmi těžké a úplně mi běžel mráz po zádech, přijet zpátky z nějakého válečného konfliktu nebo z nějakého místa, kde dochází na dramata, typu Egypt, Libie, Sýrie a vlastně Oni ti lidé tam zůstávají v tom dramatu a vy přijedete domů do tepla. Daří se vám být aspoň v kontaktu s těmi, se kterými si za těch několik dnů nebo maximálně několik týdnů uh, uděláte nějaký vztah? Protože tam musí v takových situacích určitě dojít k nějaké blízkosti. No. Právě ty, ty, ty reportáže, které jsme dělali pro site, byly většinou reportáže na dva, třeba na tři týdny, takže docela obsáhlé a velké. A v těch vypjatých situacích, když s někým strávíte dva týdny, tak se s ním dost zbratříte. A díky těm moderním technologiím, já ten kontakt, by třeba sporodlický, se spoustou lidí udržuju, bo to je vlastně děsuplnější, když vám pak jenom pípne SMS. Nebo přijde zpráva přes Facebook, že další člověk prostě je po smrti, že mu utrh šrapnel někde hlavu nebo někdo někde podříznul, a z těch, těch zpráv je prostě fůra bohužel a s tím se vlastně taky blbě vyrovnává tady. Co pomáhá, je něco, co pomáhá? Odjet do Sibiře a tam no, být v klidu? No, od, od, si na Sibiř, nebo si vyfrčím do Brt, nebo prostě nedělám nic, nebo se prostě přátelím s lidma, který mají špínu za nechtama a mozly na rukou. To je Aha. docela dobrý. Málo řeční a víc dělají. Ale, ale vy tu válku musíte nenávidět, ne? Když vidíte tolik toho zla a prostě jak ta válka ničí lidské životy. Musíte být naštvaný na někoho. Tak já myslím, Jste? že, já myslím že každý soudný člověk snad válku nenávidí, ale... ale že by jsem si říkal, že válku nenávidím. Já já jsem vědě, to já uvod... jsem vděčný za to, že vlastně tu, tu zkušenost jako můžu získat, že prostě potkám lidi k, ve vypjatých situacích, kteří žijou úplně jiné životy a díky fotoaparátu já prostě můžu jako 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 vystoupit ze své komfortní zóny, ze své bubliny a, a vidět svět odinut, nežli z pohledu od kamen z mýho košířského bytu. Hmm. Dočetla jsem se, že když Fotíte, tak lovíte a kradete. To je váš slovník. Tak do jaké míry vlastně jde o nadsázku a do jaké jde skutečně o nějaké lovení nebo kradení? Já myslím, že fotografie má mnohé společného mm -hmm. slovem. Je tam potřeba mm -hmm. trpělivost, budete na čekanou nebo na šoulačku, hon to bývá málo kdy, ale... Čekání hlavně. Je tam hodně o čekání, o trpělivost, o naslouchání, o vábení a někdy to bývá teda I, i, i tak rádeš. <laughs> I když by to tak nemělo být, ale m, přiznám se, Danilo. že některé fotky mám ukradené. A kdy jste si nejvíc připadal jako zloděj? A co vlastně kradete v takových situacích, především? Zloděj jsem tehdy, když fotím někoho, kdo by se vlastně fotit nechtěl. A to dělám povětšinou v nějakých situacích, kdy třeba ten člověk nějak. Porušuje otevřeně zákon. Já jsem hodně fotil neonacistické demonstrace v 2000 letech. Tak tam se vlastně těm klukům, co chodili na ty pogromy na Cikány, jak říkali, ty fotky kradlo, protože jsem měl pocit, že to jsou věci, na které se musí upozorňovat. A, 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 ale. Když budu úplně k sobě upřímný, tak určitě ukradnu fotku i někdy při, při nějaký reportáži, že vyfotím někoho, kdo by vlastně vyfotcený by, by být nechtěl a já tu situaci vidím a, a nakonec to zmášnu. Udělám to třeba citlivě tak, aby nebylo vidět do tváře, aby nebyl identifikovatelný, ale kdybych řekl, že jsem v tom byl vždycky poctí, tak byl hal. Hmm, takže takhle se nějak vyrovnáváte s pocity nepatřičnosti nebo trapnosti. Možná jsou to i pocity trapnosti, když jdete někam intimně jo, e, jo. do oblasti. Kde... Jasně, protože. mm -hmm. fotograf udělá jenom tak dobrý fotky, jak blízko se přiblíží lidem a někdy jsou ty situace tak extrémně intimní, že se vlastně stydí ten fotoaparát zmáčnout, a, ale to ego a ta touha po fotce mě přemůže a já to udělám a pak vlastně skopím pokorně hlavu, odložím fotoaparát a třeba udejdu, aby jsem ty lidi víc narušil, ale trapně se za sebe cítím občas. A je ta fotka vůbec váš cíl? Nebo co je tím cílem? Hmm. Nemám odpověď na tuto otázku, protože fotka je velkým cílem, ale ta fotka je furt jenom vlastně nějakým hmm, prostředkem k tomu, aby jsem mohl zažít to, co bych jinak nezažil. Hmm. Když jsme si dohadovali tento rozhovor, tak jste se zmínil o své skepsi, či dokonce o nějakém pocitu beznaděje. I jste mě mírně odrazoval, abych si vaše pozvání dobře rozmyslela. Čeho se týká ta skepse vaše? Myslím, že ta skepse se týká většiny mužů, kterým je 50 nebo 50 blíží, což je dost depresivní. Zpráv. Dobře, ale já tady mluvím s váma. No, tak já jsem jeden z nich. A, ale ta skepse je v tom, že podle mě se jako společnost soustředíme na věci, které nejsou důležité, ale o tom snadno řešitelné a ty velké problémy, které se prostě hrnou, a tím myslím, devastaci životního prostředí, vyčerpávání zdrojů a nástup technologií, které nás mají úplně v hrsti, tyhle ty věci vlastně ignorujeme. Hmm. A teď se hodně mluví o klimatu, ale mluví. Máte pocit, že se nedělá dost ve věci záchrany životního prostředí? Ale co se, Lec, kde zlepšilo? Jsem si sila jistý, že se nedělá dost, protože mm. já to nevidím jako, nevidím z těch problémů, které mě trápí, jako technologické a technické východisko. Já tím právě, jak jezdím na Siběř a mám zkušenost s nějakým jako původním obyvatel, původními obyvateli, s jejich hodnotami a s jejich pohledem na svět, tak vidím, jak v vlastně ohromném rozporu je to, co, to, co kam naše společnost směřuje a jak se vypořádává s problémy a po čem touží. A já si... Jako v kontrastu vel... s tou Sibiří. No jasně, se zážitě, protože si nic si běže, tak dobře jasně. neznám. Já, mm -hmm. já neznám nic tak dobře, Rozumím. nikdy jsem jako nežil tak dlouho a tak blízce mezi lidmi, jako mezi tu vínce třeba, třeba v Jurtách. A to jsou vlastně takový turkyčtí mongolové. Mm -hmm. a, a když vidím... Tak, takže jako záchrana klimatu, když se zužuje na technologická řešení tak mě to nahání jenom větší a větší hrůzu. Mám velké podezření a velké obavy, že vlastně vytloukáme klín clean cleanem. Dneska se mluví prostě o tom, že jaderné zdroje jsou čisté a to mě připadá úplně absurdní třeba. Hmm. Hmm. No a jak by, zajímá mě, jak by teda to mělo být, aniž bych vás chtěla nějak zkoušet nebo tady, že jo, dostávat nějaké perfektní, komplexní odpovědi, když na to nejsme ani jeden odborníci, ale záchrana klimatu tedy je něco, co vás právě na té Sibiři mezi Tuvinci inspiruje, je tamní způsob nějak v něčem inspirující? No bez zesporu mi to připadá, že vlastně to nic nechtít. To, to, to nic nechtít a být vlastně... O, o nic velkého neusilovat. Ale to se prostě ne, to nemůžu vyslovit ani na hlas. Tady. Ne. Nebo jo. Můžete cokoliv. No jo. Teda já bych se ozvala, kdyby byl problém. Ale hmm. Hmm, zajímá mě, když jezdíte na Sibiř od roku 1994 fotit hlavně šamanské obřady. Jak se to na vás Podepisuje. Už tam ty lidi znáte fakt čtvrt století. Začínáte třeba sdílet šamanské vidění světa, nebo se vám, pořád se vám daří udržovat se nějaký odstup? Cítíte na sobě, na svém myšlení, že nějak přejímáte, inspirujete se tím jejich způsobem uvažování? No, no jasně, ale to jsou prostě tak jako mm, nebezpečně nebezpečný. Mm, bezpečná oblast, nebezpečný slova a slova jsou jako hrozně hrubý nástroj, abychom o tomhle mluvili. To už se za chvilku můžeme bavit jako co si myslím o Bohu, ale, ale jasně, že jo, a, ale to jsou strašně intimní věci a případně připadá, že prostě o intimních věcech je lepší mlčet, nežli no, plácat. Tak snad někdy příště a jindy a jinde. Tolik fotoreporter Stanislav Krupař, který byl hostem dnešní osobnosti Plus. Díky za váš čas a za rozhovor tak Děkuji Nasledanou. A od mikrofonu se loučí Lucie Vopálenská.